Ahoj, všechny vás tady zdravím. Máme tady středeční den a tento den bude ve znamení Gigička. Máme to štěstí, že jsme byli Gigičku opět pozváni, ale na rozdíl od předchozích vysílání nebude mít možnost natáčet přímo ve výrobě. Rozhodli jsme se, že to nějak vymyslíme jinak a jako nejlepší možnost nám připadlo krátké interview s jedním z představitelů Gigička, který nám ukáže svoje nejnovější novinky, které byly uvedeny za tento rok. Ukázal nám i novinky pro rok příští, který máme nahraný, ale to vám můžeme ukázat až po Shot Show. Takže budete si muset ještě chvíli počkat. Nicméně Honza jako zdatný angličtinář se rozhodl, že se chopí tohoto rozhovoru a vy si můžete vyslechnout nejen jeho samotný rozhovor, ale také jeho simultánní překlad. Takže doufám, že si to užijete. Tady to máte. Ahoj, je středa ráno a my jsme na návštěvě u GNG. Hovořili jsme tady o produktech současných i o těch budoucích, ale vzhledem k tomu, že novinky pro 2019 budou představeny až na výstavě Shot Show v Americe, tak se zatím o nich nemůžeme bavit zde na videu. Proto se nyní podíváme na produkty, které GNG přineslo na trh letos. Takže jaké jsou nové produkty firmy GNG na rok 2018 a na které jste hrdí? Nové produkty roku 2018 máme právě tady na této zdi za námi. Právě jsme vydali nový MechaBox, pro nás to už verze 2 elektronická. Vylepšili jsme ozubení, takže celé ozubení i motorek běží hladčeji. Produkuje méně tepla a tudíž i konzumuje méně elektrické energie, všechno běží hladčeji. Vyladili jsme gearbox tak, aby byl silnější a odolnější. A máme také v něm novou ETU, to znamená elektronickou spoušťovou jednotku a MOSFET. Takže dnes vlastně spoušťový systém přichází s několika možnostmi, například programovatelné dávky. A všechno tohle z toho programování je jednoduché. Přepnete přepínač a pomocí stisku spouště si navolíte příslušný mod. Také vlastně vám zbraň pomocí reproduktoru oznámí, jaký vlastně modul střelby máte zvolený. Takže tichanávka, štichaná. Je tady i kontrola zaseknutí mechaboxu nebo podvybití baterky a odpojení zbraně. Takže to jsou novinky. A pochopitelně máme i několik nových modelů zbraní jako takových. To je přesně to, co jsem já našel zajímavého. Když jsme měli možnost sledovat novinky konce letošního roku, všechny firmy vlastně přišly s nějakými variacemi ARP pistolí nebo pistolových M4. Měli jsme možnost si tady zahrát v Hongkongu a v Tajvanu a zjistili jsme, že to jsou skvělé zbraně právě na CQB. Jsou krátké, ale v téhle té modě bylo velice neobvyklé, že právě vaše firma věnovala takovou pozornost klasickým a dlouhým zbraním toho vyloženě vojenského střihu. Co zatím stálo? Stál zatím požadavek zákazníků, abyste neměli jenom zbraně klasické M4 ráže, ale vlastně imitaci těžší ráže? To je správně. Když jsme vyvinuli ARP 9, viděli jsme právě tu poptávku toho CQB segmentu trhu, který chtěl krátkou a pohyblivou zbraň. Ale zároveň na trhu hodně lidí, kteří se ptají právě po tomhle stylu těžkých zbraní. A my se chceme v GNG dívat co nejširší pohledem na trh a požadavky hráčů.
A proto máme také tuhle ten styl zbraní. Já musím říct, že mi se líbí ten styl zásobníků. Právě s imitací nábojů. A také tady tahle ta vlastně vychytávka, která umožní dostihnout vlastně všechny kuličky ze zásobníku, takže když vydáte zásobník, žádné vám nevypadnou z komory. A vidím také, že tady máte několik druhů pažeb vašeho designu. Můžete nám ukázat vlastně, jaké jsou tady ty speciální vlastnosti? Tyhle nové GNG pažby jsou velice pohodlné, protože jednoduše otevřete provozní baterky. Vy stisknete na ten knoflík a otočíte pažbou, aniž by vám vlastně ta koncovka odpadla. Máte ji tady na čepu, takže nestratíte ji a zároveň máte přístup k velkému prostoru pro baterku. Právě jsme měli zkušenosti ty, že hráči, když vlastně odnímali celé ty koncovky, tak je ztráceli a proto jsme přišli k tomuhle z tomu řešení. Další vlastností téhle pažby je to, že má prostor pro vložení například baterií pro kolimátory náhradní. Je praktická, jednoduše vysunovatelná a má vlastně i schopnost zámku, takže tu pažbu si můžete pevně nastavit. Tahle pažba je nyní velice populární na trhu. Právě díky své funkčnosti a tomu, že se dokáže přizpůsobit. Takže tady na téhle stěně jsme viděli několik řad M4 v tom provedení Hawk, ať už Wild Hawk a obdobně. Jsou tady ale i tyto zbraně s poměrně zajímavou pažbou trošku odlišného řešení. To, co se mi líbí na GTčkách, je skutečně pevné masivní kovové tělo, ale ty zbraně jsou produkované nejenom s celkovými těly, ale také s plastovými těly. Všiml jsem si, že produkujete také řady s celkovými těly a také s plastovými těly. Co je důvod? Jsou tady nějaké požadavky regionů, které chtějí nebo preferují plastové zbraně oproti kovovým a naopak? Nebo je to čistě preference individuálních hráčů? Ten chce to, ten chce to. Je tady nějaký rozdílnost mezi americkým trhem, evropským, asijským trhem? Jsou nějaké preference, které můžeme sledovat? To je pravda. My máme několik skupin zákazníků. Někteří jsou více zaměření na hru a preferují lehké obratné zbraně a nechtějí nosit těžké zbraně. Ale pak je tady druhá skupina, kteří vlastně mají rádi ty kovová těla, těžké zbraně, milsim. To je přesně to, co preferujeme v České republice. Například v USA hodně lidí preferuje plastové zbraně. Chtějí maximální pohyblivost, rychlost pro CQB a chtějí kompaktní boj. A pak jsou tady hráče milsimu. Jedině kovové zbraně, silnější, realističnější pocit. To je to, co oni hledají. A v Ázii zase naopak, které vlastně dneska hráči preferují plynové blowbackové zbraně, takže i to je cesta, kterou chtějí mají. To, co se mi na GG líbí, je to, že vy se nezaměříte na M4, ale dívat se na jiné typy zbraní. Já tady vidím nová AK. Vezmu si tady tuhle delší
s tímhle s tím unikátním zásobníkem, který má takový nový styl s imitací nábojů. Můžete mi říct něco o této zbraně? My jsme taky obdrželi hodně zpětných vazeb od zákazníků. Dělejte něco jiného, nejenom další M4. A proto jsme přišli s tohle s tou řadou zbraní. Má tři délky a jsou takové nové taktické. Já jsem tu nejkratší, aby jsme mohli vidět to porovnání vlastně délek. Takže tohle je plná délka a tohle je krátká délka pro CQB, kompaktní. Tahle dlouhá verze přichází se sklopnou pažbou do boku, takže máte jednodušší možnost přenášení. Je to pohodlnější přenášení. A když to chce dát do batohu, do pouzdra. Tenhle Mechabox má také elektronickou spoušť, právě proto, aby byla rychlejší reakce spouště, je přidaná pro lipolku. Také můžete volit tří na udávku. Takže tímhle s tím směrem chceme jít. My chceme do zbraní integrovat mnoho možností. Kovové zbraně, plastové zbraně, elektronické mechaboxy, klasické. Jiné druhy předpažby, keymody a další. Budete tady vlastně pokračovat i s klasickou spouští? Ano, budeme. Protože stále jsou tady zákazníci, kteří je chtějí. Ale do budoucna si myslíme, že ten elektronický systém bude získat větší a větší oblibu. Takže proto do něj jdeme, zrychluje odpověď na střelby, dává vlastně té zbraně víc možností režimu střelby a tak dále. To tedy byly z pušky, ale ve vašich produktech jste udělali taky velký krok směrem k plynovým blowbackovým pistolím. Ano, do budoucna bychom chtěli v G&G vyrábět čím dál tím víc doma navržených naší konstrukce plynových zbraní. To, co právě držíš v ruce, jsou 1911, klasické zbraně pro nás, které chceme, aby zůstaly tak klasické, jak mohou být v celkovu. A vedle je další z těch klasických zbraní, Beretta 90. A máte i váš design pistole. A potom máte spoustu dalších plánů do budoucna. Jsou v těchto zbraních i uvnitř nějaké zajímavé technické řešení? My nechceme jenom dělat blowbackové pistole, jenom vyrábět další typy. My se chceme podívat i dovnitř, co můžeme vylepšit a jak můžeme pomoci hráčům k vyšší užitečnosti. Takže jsme vyvinuli vlastně nový válec, protože dnes vlastně ve válcích ty zbraně díky expanzi plynu zamrzají. A náš vlastně nový systém válce využívá systém rotace a tím vlastně odstraňuje tu námrazu z válce a umožňuje déle trvalé střílet s tou zbraní než s jinými modely. Pochopitelně pro český trh tyhle ty pistole přichází v provedení s celou černou hlavní. To, co je zajímavé u těch pistolí, je, že se dodávají rovnou v plastovém kufříku s plničkou zásobníků a dalším příslušenstvím. A podívejme se trochu možná už na novinky roku 2019. Ale počkejte, tohle vlastně bude až v příštím videu, který si pustíme až po Shot Show.
Takže my vám děkujeme za to, že jste se s náma podívali na novinky G&G. Děkujeme za přijetí zde na Tajvanu a těšíme děkuji. Se na další spolupráci. Takže děkuji. Já děkuji.